my jsme šli do zápasu s tím, že jsme věděli, co je Slavie, věděli jsme, že mají obrovskou kvalitu. Chtěli jsme chytit začátek, protože to se nám moc nedařilo v předchozích zápasech. A myslím, že se nám to povedlo velmi dobře. Pak vlastně z toho vznikl i ten gól, když jsme byli, si myslím, i v dostatečném počtu ve Vápně, pak se to tam nějak odrazilo. A chtěli jsme pořád jako hrát aktivně, když Slavia tam měla gólovky, ale trošku i štěstí stálo při nás. Ale každý z hráčů tam nechal 100% a to byl asi ten klíč k úspěchu dneska. Petr Šilen. Dobrý den, Český rozhlas. Chci se zeptat na moje jméno Kytila, jak jste měl dneska pocit a jaké to vlastně je hrát s ním v jednom týmu, když předvede takový výkon. No, tak já se tady asi s mojím bavím nejvíc, známe se úplně od malička, byli jsme vlastně spolu v Pardubicích chvilku. Měli jsme ráno rozcvičku, pak oběd, šli jsme na kávu a říkal, že dneska cítí, že dá gol. Jsem mu taky říkal, že mám z toho dobrý pocit, tak nakonec se to povedlo obou a jo, trefil to nádherně. Chtěl jsem na něho řvat, co blázní, prostřílí a pak to trefil takhle, tak říkal, no, klobouk dolů, jak to trefil. A byl to strašně důležitý gol na 2-0, hodně nás to uklidnilo a no, pak už jsme Slávy do ničeho nepustili a zkušeně jsme to, jak se říká, odkopali. Tak ono, jak se hraje teďka v 7 hodin, to bylo v televizi, tak je strašně moc času mezi rozcvičkou a tím zápasem, tak jsme si to aspoň takhle půl hodinou zkrátili. Ale většinou jenom po tréninku chodíme, jako to máme takovej rituál. Ale tak kdo ví, no, tak můžeme to zopakovat příště. Možná ještě k tomu vašemu první gólu v lize hned, ale to je hezký, ono to je celkem vyzýval, tomu to trefit přesně takhle, když to řeknu. Já jsem měl jedinou myšlenku, jak to ke mně propadlo. Jsem říkal, že už to tam bylo nějak tečovaný, nevím, jestli to bylo tečovaný od našeho hráče nebo od slavistického. Já jsem chtěl zavírat tyčku, ale jak to bylo tečovaný, tak jsem si to zpracoval a celkem dobře, že jsem to měl hnedka nalítý na středu a hnedka to byla první moje myšlenka. Myslím si, že to umím trefit dobře z toho voleje, takže jsem to prostě zkusil a zapadlo to tam krásně. Tak něco to bude stát, ale asi přesnou částku. A to ani já ještě nevím, takže... Ale něco to určitě bude stát. Máme z toho trošku strach, jak by to mohlo být. Rád to zaplatím. Ještě mám tam Pavel Zivčák něco říkal hnedka o poločase. Hned když skončil poločas, tak tam za váma běžel, tuším, něco vám tam říkal. Bylo to něco zajímavého, nebo... No, vím, že přiběhl, ale rád bych něco řekl, co říkal, ale fakt nevím. Vůbec si to nepamatuju. Já jsem si nepamatoval v podstatě ani ten gól, já jsem se na něho musel teďka kouknout. Že to byla velká euforie a velká radost. Michal Vesnice. Jako tak se ti proběhlo hlavou, jsi tady taky odmáhá, neměl jsem tady vždycky jednoduchý začal zbrečku, protože do těch Pardubicích nevidělo se to tady Michal, pak on teda zmrzlý. Teď hrajete spolu, tak co ti proběhlo hlavou a doufám, že teď už to chytnej za pače, že už ta nejen základní se stala, ale uší krátera, tak nějak přímě prorazí, však se čekalo od toho silného vyšlíku celého. Tak já jsem mluvil s trenérem Jilkem třeba před 3/4 rokem a říkal mi, jako, že mám být trpělivý, mám podávat, když jsem šel za Bčko, takže mám podávat prostě kvalitní výkony, abych tam byl, aby šlo vidět, jako, že tu ligu můžu hrát první. A myslím si, jako, že jsem si to vždycky nějak vybojoval v tom Bčku a toto je jenom taková jako zásluha za ty výkony a jsem za to rád strašně.